Roberte, ty čteš? Ne, Boženko, koukám z okna. Dej pozor, ať nevypadneš. Buď klidná, koukám za zavřený. No. Ty jsi ale vtipnej. To je zase pěkný Silvestr, silvestrovskej. Říkáš něco? Jo. A prosím, co tady je špatně slyšet? Abys aspoň tu půl hodinku, když si večer chci přečíst noviny, držela jazyk za zuby, nech mě domluví. Na to mlčení si u nás přeborník, ty. Já celý den sedím v kanceláři nebo jsem s kapelou a když si konečně chci se svým mužem popovídat, jo, tak ty... Ale můžeš si se mnou popovídat. Máme před sebou celý večer, ne tu půl hodinu, právě čtu noviny. Kromě toho, člověk má mluvit, když má nějakou myšlenku, když ho něco chytrýho napadne, nebo když se to... To ty bys nemohl promluvit do nejdelší smrti. A jak mě má něco kloudného napadnout vedle něčeho takového. Boženko, vrát mi ty noviny. Boženko, vrát mi ty noviny. Pojď se hezky se svou Boženkou povídat. Až mi vrátíš ty noviny. Já se s tebe zblázním. Tobě zas pěkný večer tohleto. No tak prosím, čekám. No co? No chtěla jsi se mnou povídat, tak povídej. Ale prosím, nebuď směšný. Tak já jsem směšný. Čtu si noviny, chceš si povídat. Já noviny odložím, tedy ty směr. Čmajzla, že ano? A zase jsem tohle, tak prosím, řekni mi, co mám dělat. Nám... Nic. Nic. No? To je s tebou velice smutný, když já ti mám říkat, co máš dělat se svojí mladou ženou. S jakou? Mladou a pohlednou. Tady je špatně slyšet. Ale možná nesmě, prosím tebe. Ty jsi měl vidět, jak u nás v podniku všichni se po mně točí a natřásají od ředitele až po vrátního. Yeah. U těch dvou posledně jmenovaných to budou spíš stařecký třesy. Natřásaj. Prosím tebe, proč mluvíš zrovna o těch dvou? To ty jsi je jmenovala. Ale u nás v podniku je nejmín 50 mužských a mladších než seš ty a krásnějších. No, jo, zkoukal. A nevím, proč bych koukal po mužských, co na tom... Třeba takovej Šíma, v oči jako blesky, ve svalech bouře, vlasy se mu vlnějí jak letní vánek, krok má lehký jak májový deští. To zná není vůbec chlap, to je předpověď počasí tohle, co říká. Holčičko, nešla byste ke mně na kafíčko? Na koho mluvíš? Ale proč stál u vrátnice jako studentík a povídá mi. Holčičko. Ty jsi ho pak přivedla přes ulici, že jo? Přes ulici. Pak musel být slepý, když ti řekl holčičko. Holčičko. Co? Roberte k nám zárlí. Zárlí. To bych musel mít na co, panenko? Holčičko. Málo? Když ti tvoji vdanou ženu chce svobodný, pohledný mladík pozvat k němu na kafe, teď mal? Ale no chtít může, co chce, kdo chce. To já bych chtěl věci, jenže na to musí být naštěstí dva. A kolik myslíš, že nás tam asi tak bylo? Ale o tom já nemluvím, myslím, že prostě on tě pozval na kafíčko, no? Ty jsi nešla, on nic nenost. Že jsem nešla. Ty jsi nešla, Boženko. Já jsem šla. Počkat, ty jsi nešla. Já bych byla nešla. No. Ale když mi řekl, že má doma Renoára. Kdo to je? Jsi právě taky byla zvědavá, než jsem šla. Co ty máš být, Boženko, jako daná ženská zvědavá na nějakého cizího chlapa? Ale prosím tebe, to je mrtvej malíř. Co mi to chceš tady napovídat, jaký mrtvej malíř? Na co by měl doma mrtvýho malíře? Já ti dám mrtvej, ožralý byl, já znám malíře. A ty nesíš takovýhle kvartíru. Houbis, od sem znáš. Ty se znáš akorát dobře na bašti no. A spát. No vidíš tak to. Je to, Karle. No tak, tak. Vidíš to, no, tak, no a co má být? Tak je to. Co? Co? Jak to, Karle? Co, jak to? Jak to, Karle? Tak vy už do sebe dokonce křestníma jménama? Už ne pan Šíma, už dokonce Karel, vy? No, ty jsi snad úplně neskutečnej cvok. Už ne Šíma, ale Karel. A přitom Šíma se jmenuje Ludvík. No jo, ale mi jsi teď říkal Karle, já jsem Robert. No chuli tobě se máš Šíma přeměnovat, že jsem ti řekla Karle. Počkej. Já jsem ti řekla Karle? No teď jsi mi řekla Karle. Teď? No ano. No tak pochop, že mě to divní, když sama říkáš, že Šíma je Ludva a mě říkáš Karle. A co je na tom divnýho, že jsem ti jednou za život řekla Karle? Ale to jsi ty celý sobec,
sobecký, víš? Co na tom sobecký? Ty nechneš tam, já jsem sobecký? Protože jiný pozvou svoji ženu na Silvestra do světel neonu, do světel velkoměsami. My tady dřepíme při čtyřicítce při ovocným vermutu. Buď je to zdraví, je to ovoce. Je takovou drobnou radost říct si aspoň někdy za čas jiným jménem. Sobče! Ne, prosím tě, nekřiš tyhle ty výrazy. Lidi v baráku chtějí užít v klidu Silvestra, ty tady sobče. No, tak to seš celý ty, vždycky myslíš na cizí a na druhý, ale ne na mě, ale já vím proč. Proč? Já to vím, protože ty mě nemáš už rád. Ale Boženko, prosím tě. Kdyby si mě měl totiž opravdu rád, tak když jsme se brali, tak jsi si vzal někoho úplně jinýho. No to je... Pane Bože, ten klasik, já už nevím, jak se jmenoval, já moc klasicí neznám, ten klasik měl pravdu. On řekl, abys mohl vést manželi s manželkou dialog. Musíš si nejdřív uspořádat myšlenky v hlavě, pak s ní chvilku pohovořit a pak si den dát hlavu do pořádku zase. Jenže já bych potřeboval osvobozenou domácnost po takovýmhle dialogu. Já tyhle tvý ducha plnosti přímo nesnáším. Mohla jsi říct někoho hloupějšího? To jsem měla. No. Jenomže já jsem někoho hloupějšího už nenašla. Božka! To jsi celý ty. Ty mě urážíš. Ty mě vyloženě nutíš, abych říkala takovýhle nesmysl. No, že to uznáš. Pane Roberte, podívej se, co pak my bychom nemohli strávit takový příjemný dnešní večer. Já nevím, který myslíš. No, dnešní večer. No, co myslíš, že je dneska za den? Ty jsi zapomněl? No? No proč bych zapomněl, je Silvestra, no je to den jako každý jiný. No, to jo. No. A taky konec mezi? Konec mezi náma. To je jediný, na co ty myslíš. Konec mezinárodního roku ženy. Tak. Na to si úplně zapomněl, když jsi si ani nevzpomněl, že tvoje Boženka má svátek uznávaný na celém světě a tady si se mnou jenom hádáš. Je. Ty jsi pozvala maminku? Robert, jestli ty jsi si pozval zase toho Maříka a budete šoupat ty šachy, tak já opravdu odejdu palice. Já jsem si nikoho mnoho, že bych tě napadl. Já chci strávit klidnej. Já chci strávit klidnej. Dobrý den. Ale ano, Osahlova. Ne. Ale já jsem si žádnou kytici neobjednala. Ano, no tak adresa je správná. A tak děkuji. No dobře. No podívej. Co to je? No co to je, Kytko? No jak chci říct, od koho to je? No to přinesla nějaká slečna z květinářství, ale já určitě vím, že to bude asi nějaký... Co se tak na mě díváš? Co pak má někdo důvod mi poslat takovouhle kytici? Na co ta kytka? No důvod by tady jistě byl, sama si říkala, v podniku se všichni natřásají. Ale to ne, ředitel, to... Co? Já si dělala, kde si tu nás podniku, je samý páprda. Jo. A co ten tvůj Šíma, jak má ty větry ve vlasech? Šímu, já jsem si taky vymyslela, víš? Takže všechny jsi vymyslela, co ta kytice teda, Boženko, no? No to bude určitě nějaká anonymní kytka. Proč anonymní? Já to cítím. Ne. A ten Karel, jak jsi mi řekla, ti to nemohl poslat? Nebyl určený. Já tu kytku zahodím. Ne, to nezahazuj, tak už bývají někdo, no, co, když tam je nějaká obálka, tak si ji přečti, od koho to asi je, no. No tak co si ji přečti, no. Já ho vůbec neznám a on mi ještě píše. Ale prosím tě, předtuka, že to... Určitě bych chci zkazit naše manželství, ale já to zahodím. Ne, dostáváme! Ne, ne, já! Bože, já! To si neměla, i tam byly peníze. Jaký peníze? No prémie, moje prémie. Takže ta kytka? Nastala 2000 korun. Žádnou kytičku, já na to nejsem zvědělá, a potom jsou takové, že jsi to má tisíce, to je trošku. Ne, až tam byly jen 200. No to jsou taky peníze. To jsou taky peníze. Cítíš, jak kdyby se nějak oteplilo, viď? No. Ne, no, no. Tak už nepláč, Boženko, no a jdi do koupelny. Zatrestuj. Ale ne. Tam máš pod vanou schovaný takovej balíček, dáreček ode mě, no to oželíme.
No. Robertku, pusinku. No vidíš to, najednou, pusinku, pusinku. Pozence, no. Já se tu podívám. Pozence, no. Co pak nám to asi náslubil takový no, vystrat? No, co pak nám to asi tak? Svojí hlavička. Najednou, Robertek. A to chlastí, to bude no. Asi chlastíčka, vědě. No. Jete, hosto, ty jsi teda tak hodnej, lapeš. No, protože jsem já jsem. Pozenčinej. No, jaký jsem? Ty si ze mě chceš střílet. Proč střílet? Tak proč mi dáváš patrony? Ješkovi oči. My jsme si s naším náměstkem vyměnili balíčky. Co pak? Ty přes ty svátky s vlasama vydržíš, ale on na tom honu může akorát fénovat koroptve. Roberte, ty čteš? Ne, Boženko, koukám z okna. Tak dej pozor, ať nevypadneš. Buď klidná, koukám za zavřený. Ty jsi ale vtipnej. To je zase pěkný Silvestr, Silvestrovskej. Říkáš něco? Jo. A prosím, co tady je špatně slyšet? Abys aspoň tu půl hodinku, když si večer chci přečíst noviny, držela jazyk za zuby, nech mě domluví. Na to mlčení si u nás přeborník, ty. Já celý den sedím v kanceláři nebo jsem s kapelou a když si konečně chci se svým mužem popovídat, jo, tak ty... Ale můžeš si se mnou popovídat. Máme před sebou celý večer, ne tu půl hodinu právě, když tu noviny. Kromě toho, člověk má mluvit, když má nějakou myšlenku, když ho něco chytrýho napadne, nebo když se to... To ty bys nemohl promluvit do nejdelší smrti. A jak mě má něco kloudného napadnout vedle něčeho takového. Teď zase. Boženko, vrát mi ty noviny. Nevrát. Boženko, vrát mi ty noviny. Pojď si hezky se svou Boženkou povídat. Až mi vrátíš ty noviny. Já se s tebe zblázním. To bude zas pěkný večer, tohleto. No tak prosím, čekám. No co? No chtěla jsi se mnou povídat, tak povídej. Ale prosím, tohle nebuď směšný. Tak já jsem směšný. Čtu si noviny, chceš si povídat. Já noviny odložím, tedy ty směr. Čmajzla, že ano? A zase jsem tohle, tak prosím, řekněme, co mám dělat. Nám... Nic. Nic. No? To je s tebou velice smutný, když já ti mám říkat, co máš dělat se svojí mladou ženou. S jakou? Mladou a pohlednou. Tady je špatně slyšet. Ale možná nesměj, prosím tebe. Jsi měl vidět, jak u nás v podniku všichni se po mně točí a natřásají od ředitele až po vrátního. A... U těch dvou posledně jmenovaných to budou spíš stařecký třesy. Natřásaj. Prosím tebe, proč mluvíš zrovna o těch dvou? To ty jsi je jmenoval. Ale u nás v podniku je nejmín 50 mužských a mladších než seš ty a krásnějších. No, to jsi koukal. A nevím, proč bych koukal po mužských, co na tom... Třeba takovej Šíma, oči jako blesky, ve svalech bouře, vlasy se mu vlnějí jak letní vánek, krok má lehký jak májový deštík. To zna není vůbec chap, to je předpověď počasí tohle, to co říká.